mama za to, že stejně. Co je šeptem? Co je šeptem? Co je čertovo? Karle, to jsme? Ještě! Jo! Co? Co? Já si mám babu, jo. Ty jsi tak krásný chlad, hele, normálně, to je neuvěřitelný. Nazdar! Dobrý, pak jo. No já ale prostě jsem na vás Jožko, jsi fešák, ale. Jsou za 15 korun, ale dneska jsou fakci za 10, jo? Teda jajko. Já počkám na půl, jsem mluvím. Asistence. Poslední se na 10. Jo, jo. Jsem půl hodinu, když se za 15. Dobrý, dobrý. Já musím jít. To jste, to jste nemyslejí, ale když to tady jste urovej, ale na pudru se házíš prasátka, my jsou lecné tam. Já jsem se kvůli tomu neholil. Já to s firmou úplně trošková polepnou půlce. Brouchu, cecičko. Živíte ještě pro fičku. Cecičky. Cecičky, pardon, cecičky. Na zápasy permanentky. Za 100 korun české. Jsou zase kvarci na 330. Ať jo, pošlo. Jo, tady není ona, tak se sebou. Čau. To no, tak čau. Na to nějaký mě koukáte, jo. To vás. To už se vyjde. To už se vyjde. To už se vyjde.